Naprosto čus lidi, jsem Konan, vítám vás u 8. dílu gameplay série na hru Resident Evil 4. Jinak děkuji za odběry, komenty, lajky a podporu. A jestli máte nějaké rady, připomínky, postřehy na tuhle sérii, na jinou, tak to prosím vás sdělte do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. My začneme, projdeme si tam toho slepého pitomce a ochranu Ashley a cíl tohoto dílu je se dostat k dalšímu sejfu. Který by měl být tady. A obchodníkovi. Pak bude až si hadanka s Ashley nebo obrazy s obrazy, no nevím, já mám pocit, že první se jde tamhle. Do toho labirintu jde potkat tu tajnou ženu v červeném. OK, takže jdeme dál. Ale nevím, jestli teďka bude, já budu bez Ashley tam v tom vězení teďka, jestli si pamatuju. No, super, teď piju čaj, tak místo toho, abych kejchal, tak se mi zase chce potit, takže to je hrůza. Nebo já tam nebudu ze Ashley, nebo jo? Nevím. Počkej, já vím, že jsem tam byl sám, já Ashley nechám tady. Ale nevím, jak to je, člověče, už. Tady je ten nebezpečný frajer. No nazdar, nevím jak se jmenuje, nějak Ganados, ne, počkej, nevím. O, to je peklíčko. On je slepej, on nevidí nic, on je vlastně jak likr. Nebo lízač. Vyberte si. Jo, to bude sranda, já teďka asi pak otevřu dveře a budu muset střílet do těch zvonů. On se orientuje podle zvuku. Protože mu někdo... Už? Nesmím se hýbat. Jasně. Ježiši. Počkej. Nesmím se hýbat. On se zabodl. To je důležité, aby se zabodl. Jo, už se zabodl. Trapáček. On tam má toho parazita, jinak je nesmrtelný. Asi ví, kde jsem. To je takový idiot, tenhle frajer. To je takový idiot. To je trapák. To je trapák, člověče, to je takový trapák. Ty, ale jako já si to pamatuju, že to bylo horší. No nevím, jako. No já nevím, jako je to akorát trapný. No jo, on pořád slyší ten zvuk zvonu, tak furt rube tam. No jo no. Ach jo. Nevím, jestli mu mě kopnout, nebo stačí střílet do parazita, teď nevím. Nevím. Zkusím to. Zničil zvon, to je špatné. Aha. To je blbý, že zničil ten zvon. Počkej. Už běží. OK. Nemusel, už je mrtvej. To byl takovej ubožák. No jo, hej, jako proč mi, jako já ho dal tak úplně easy, člověče. No jo, tenkrát jsem neviděl, že je slepej, teď jsem to věděl. Hej, ale jako já jsem mu dal tak easy úplně, tak easy jako. Ty pane bože, že ty je to docela nebezpečný enemák, jako. Úplně easy, člověče. Promiňte. No, víte co nebude easy? Teďka ochrana Ashley. To nebude easy, to bude hrozně hardcore. Trapné, to bylo tak trapné. Čekal jsem nějaký zásek, no on bude teďka. Ježiši. Já si pletu, kdy jim jde střílet do hlavy a kdy ne, protože oni mají i masky. Ten červený, ten jako kozel. Tady tihle nemají, ale tam ti, co mají taky masky. Někteří.
Člověče, to bych se mi líbilo, kdybych na tom PlayStationu mířil tak dobře. Na té dvojice. No nazdar. OK. No nazdar. Hazí dynamit. To je špatný nápad, kamaráde. LOL. Odpálil sám sebe. Hezké. Ještě tu někdo je. To jsou nějaký mniši nebo co tady těle frajeři, já nevím k čemu se modlí. Asi k tomu Sadlerovi. Si myslím. Ne k bohu nebo, asi to nejsou křesťani. Nebo možná jsou, ale už teďka jsou, počkej. Kde je? Ona mi nenásleduje vlastně, já zapomněl. Já jsem si říkal, kde je ta pipinka. To je taková pipinka, no. Promiňte. No nazdar. Taky gang na mě tady čeká. Pane bože, já jsem toho a jo, oni budou chtít obejít. Takticky na mě. No, jdeme. Bude peklíčko teďka. Nechápu, koho napadlo, že já nemůžu pořádně chodit a musím ještě chránit někoho, to je fakt pitomý nápad. Dám radši pistoli. No nazdar. To je šéf, takzvaný kápo. Dostane do zadečku hezky. Jeden, dva, tři. Není mrtvej. Ježiši, já zapomněl. Kdo se tady smije jak trapák? Tak to jsem nečekal. A je to v kopru. Co teďka? No. Já jsem se netrefil, ale vůbec. Tak to bude trochu peklo teďka. No nazdar. Ježiši, kde je ta Ashley? Potřebuji nabít. Ne! Ty jedna blba pipinko! Já jsem to dával, já jsem to prostě dával, ale jí stačí jediný hit a je mrtvá. Zase jsem ji zabil. To prostě nemohla mít jako ochranu, jakože prostě to do ní naperu a ona bude žít. Úplně zbytečný, prostě já jsem to dával, já jsem to pohodě dával, ale prostě když pipince, já chápu, že v reálu by to byl taky problém, ale prostě chápeš, je to hra, je to videohra a prostě chápeš, proč tam jako Mikami, nebo kdo to dělal, mám pocit, že Mikami jak Evil Vyteněníčku, proč tam dával takové pakárny, člověče. Jako dvojka Evil Within už je v pohodě, to mám rád, ale ta jednička je hrozná, to jsem dohrál jednou a hrát to znova nechci, protože je prostě pekelný. To radši zahraju tohle znova. Ten granát jsem blbě hodil. Nevím no. Bum. Co si dáme? Mrtvej. Dáme pistoli. Hrozné! Za mnou, že ano? Jo. No, umři! Hruza. Hruza, já jsem ještě zblblý z toho Minecraftu. Nejsem vycvičený. No nazdar, další ekipa. Další ekipa. Super no. To jsem právě nechtěl. No, není to dobrý, není ta situace dobrá. Vám říkám. Ta voda není docela škaredá, ale ve vesnici byla. Zajímavé. Zajímavé, že na hradě je v pohodě. No nazdar. No nazdar. Matador, super. Gangbang ekipa jmenem Matador. Umři, nebo aspoň si lehni.
Ježiši. Nabijem, půjdeme tady do toho rožku. To je blbé, blbé. Buď ji odstřelím, umřu, nebo ji unesou. Nemůže se horší. Kde jsou ti pitomci? Tady. Ještě se trefit. To je taky otázka. Jsou za mnou, že ano? Nejsou. Brokovnice? Jedna rana, jdu pryč. Nepočkej, granát si dáme. Já potřebuji smrkat, ale okamžitě. Ježiši. To nejde, já to musím zapauzovat. Jak se to pauzuje? Promiňte, to jinak nešlo, teďka to nešlo. Bylo to kritický. Počkej. Omlouvám se. Velice. Dám vám saba, kdybych jsme to bylo na Twitchi. Bohužel není Twitch. Teda není tohle Twitch, tak bohužel nebude nic. Umři. Pozdě. No nazdar. Vykusovač. Fuj. To není to peklo, jak ji chráníte, ona je dole a vy jste nahoře. To je potom. Co to je za úchyla? Jaký sadomaso úchyl? Nevím. Asi máme používat samopal, prej. Ten je lepší než ta pistole, tak je tak ve vzduchu, jako fakt. Hezký, no. Okej. Okay. Na bojově docela nic moc. Promiňte. Za to srkání, je to hnus, já vím. Nohy, já vím, že jsem mi střílel do noh, to je dobré místo a pak do hlavičky. Je mrtvej, není mrtvej. No pojď. Nechám, proč tady používají taky primitivní nástroje, teda, jak ve středověku. Štíty, palcáty. Prej v osmičce mají používat nepřátelé, mají tam být rytíři nemrtví a používat tam meče nebo co. To by bylo zajímavý, protože tady v tomhle díle nebyli nemrtví rytíři. Takže by to bylo něco novýho, no. Jako tady jako ve čtyřce nejsou, jako jenom tíhle nižší a podobné nesmysly. No já nevím, člověče. Na bojově na tom nejsme úplně dobře, kromě nejlépe, ale máme do pistole aspoň něco. OK, takže to jsou všichni frajeři, počkej. Ty, ale to bude za chvilku ten save, ono se jde pak takhle, save. No nevím, uvidíme. Nevím, jak jsme na tom a ježiši, ještě taková chulíčka, to je teprv. Já ani nožem, protože to nejde tady v těle situacích. Počkej, tu ještě někdo je zabuglej a jako nechce mi to pustit dál, že jo. Taková ta situace, kdy je zabuglej enemák a hra je nastavená, zabij všechny enemáky, dokud, víš co, jako. Asi ono. To není jako tak, že můžu jít dál, jak Halo Reach nebo Halo série. No nevím, a kde ten frajer je, jako. Kde je? Já nevím, člověče, já tu nikoho nevidím, jako. Tu nikdo není, člověče, kde mám vlastně jít? Asi tady dole, že jo? Jestli to žádný frajer opravdu není. Tady. Aha, já jsem měl jít dál. Aha, tady musím postavit Ashley. To mi došlo během teřinky. A teď budeme točit a oni nás budou voxidovat, že ano. Otravovat, takzvaně. Proč to tady mají vlastně na tom hradě? Ten kastelán to tady debilně... co jsem to řekl za hnusné slovo teďka. Promiňte. Napijeme si čaje. Tak hloupě to tady řešili. Ježiši! A je to v kopru. Za mnou, že ano. Za mnou. Já vím. Jdeme. Promiňte, že jsem říkal také neslušné slovo. Už se to nebude opakovat. Bum. Nechoď za nima. Jak je tak dveře vykopávačky, hele, sleduj. No nazdar. Vůbec nevím, kde jsou teďka. No nazdar. Další frajer.
Ach jo, teď potřebuji smrkat. Promiňte. Ježiši. Promiňte, já vím, že jsem takový impulzivní a ten má masku. Jdeme radši na spatek. A je to v kopru. Je to v kopru a mi svědí záda zrovna. No nazdar. Umři! No! On má parazita, že jo? Nazdar. Ona je zraněná, blbka. To je blbý. Ne, než to nabije! Fuj! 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 Já to trefím vedle. Já mám ten granát ruční. Já hodím tam! Já jsem pitomej. Proč jsem ho hodil tam? Stejně je to zneškodnilo. To bylo napínavý teďka, kolika to byla minuta? 16. Vylečíme blbku, teda pipinku. Pane bože, to je zase pekelný, nemám náboje do ničeho, jenom do pistole. Oni skakají sem? To jsem nevěděl. Tady nějaká džoura? Parazit, druhý parazit! A je to kopru, je to kopru, přiznejme si to. Otevři ty dveře! Je to kopru. Kde je? Ona se tam zasekla. Ona se zasekla ve dveřích. Blbka, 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 blbka. Jak kdybych hrál GTA San Andreas, tam je to horší. Ale jako tady je o hodně lepší grafika trošku. O trošku lepší grafika než GTA San Andreas. No a tam byl zase otevřený svět, tady jsou lineární levely, takže jako to se dá pochopit, jakože tady to bude hezčí. Můžu víc dát ty detaily, se víc vymazlit, pomazlit se s nima. Tam jde hlavně o to, aby ten otevřený svět to zvládala ta konzole. Já jsem hrál hlavně GTA San Andreas na počítači a zkoušel jsem na PlayStation a člověče, tam to loadovalo minutu. A já jsem byl zvyklý, že to loadovalo pár minut. Teda pár sekund, ne minut. A na PlayStationu to loadovalo snad 2 minuty. Ježiši. No docházejí náboje z ničeho nic, člověče. Tihle frajeři mi je hodně jako... Je... Vyžíraj, doslova vyžíraj. Jiné slovo mi nenapadá, než vyžíraj. To už by mělo být všechno, ne? Asi jo, no. Takže můžeme jít dál, teda musíme točit to kolo, že jo? Počkej, jak se to dělá? Nic. Samé technické potíže. No to je, počkej, já to zkusím u sebe. No pojď, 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 pojď! Jeď, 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 jeď! Ještě, že jsem to nedal Ashley, to by dopadlo blbě. Jdeme, ona je zase zraněná. Než si plýtovat náboje, teda lékarničky. Promiňte, já jsem nějaký nemocný. Omlouvám se, velice se vám omlouvám. Někdo vám to splatím, udělám speciální video, kde budu nahý tančit u tyče. Teda to ne, to je uchylný, čověče. A... ach jo. Já nemám náboj do střelovačky. A teď začíná pravá zábava. Víte, co musíte udělat? Hádejte co? Ona musí vylézt nahoru, točit to a vy ji chráníte. Což je totální, ale totální pakárna, jako. Nechám, proč tady na tom radě, jestli je vůbec vevnitř voda. Pane bože. Pane bože, já jsem také prase. Pořád nějakou minutu, pak nos, pak penis, co bude příště? Zadek? Tohle jsem dělal 10krát, co si pamatuju. Kde ona je? Tam. Začalo peklo, na zemi. A oni mi budou ještě otravovat tady? Tak proč by ne, jako? Se na to jednoduše vykašlu. Mám pocit, že jí otravuju jenom pár pitomců, ale mi dole otravuju víc. Že ano. Ano. Naštěstí.
Protože to by se nedalo, kdyby nabíhali. Ježiši, zase ten sadomaso. No nazdar. Ta voda je docela pěkná, člověče, co je s tou vodou? Ale to je jenom tady. Teď jsem zjistil opravdu, že když ji prostě střelím, tak je mrtvá. Zase jsem ji zabil. Zase jsem ji zabil. Pane bože. To je tak trápné tohleto. To mi k ničemu, když tu pušku nemůžu používat. No já jsem střelil do toho pitomce. Máš myš, ty pitomče? Máš tu pitomou myš? Tak proč to střílíš jak lempl? Prostě hrůza, jako. Vůbec nechám, proč je Valorant je tak úspěšný. Mě ta hra vůbec jako nezajímá. Asi jsem neodhalil její kouzlo. Umři. Nevím, jestli mi slyšíte, ale mi je to teďka úplně jedno. LOL. Nabijem, jdeme na sadomaso uchyla. Mrtvej, teda doufejme. Doufám, že nevstane. Jako tohle na ovladači je peklo. Povím vám, protože jsem to hrál na PlayStationovém ovladači. Dvojkovém. Logicky. Lehni s... Kde je? Já zase střelím... Teď jsem chtěl říct, že zase střelím jí. Pane bože, to je taky peklo, člověč. To je takový... Peklo, ještě tam meloň, já chci... I... nic. Jako... To je hrůza, člověče. Kdybych měl tu odstřelovačku, jenže já jsem si ji nekoupil. Protože jsem to chtěl mít těžší. Těžší jsem to chtěl mít. Ach jo, už mi bolí hlava z té hry. Nebo z té nemoci, co mám. 4 hodiny v noci a to křičím jak blázen. Výborný. Fakt bezva. Jo, zlato, jenže víš jak jako, já jsem trochu slepej. A to by stačí hit asi mrtvá. On není mrtvej. On není mrtvej. To vím jistě. Já to hraju blbě. Já to pořád hraju blbě. Dneska. Nevím, co mi je. On vstal. Super. Fuj. To bylo těsně. To bylo takzvaně těsně. Abyste mi rozuměli, jak říkám slovo těsně. Proto jsem šel blíže. Pane bože. Ty tady to uchyla sadomaso? A tady další. To jsem si nevšim. A je tady víc, ale ekipa. To jsem si nevšim, člověče. Lehnout. Kde ona běží vlastně? Až tam? Kam ona běží? Kde ona je? Potřebuji tu informaci. Ano, to tam točí. No nazdar. Ten se tady baguje. Běžec. Běžec. To je hrůza tahle videohra. Jak jsem to dával ve 12, netuším. Já nemám žádný náboje, bezva. To je ještě lepší zpráva než tamto.
A nejlepší, jak ten borec udržel dva broky, jako chápeš to? On ustál dva střely, teda dva broky z brokovnice. Jak to dokázal ustát, pro boha. No, dělej za to. Pak ještě musím udělat catch. Že jo. No, ještě musím udělat catch. No! Na druhý na třetí. A v obou pokus, ve dvou pokusech jsem ji zastřelil sám. Protože já jsem expert. Jediný, kdo ji může zabít, jsem já. Nikdo jiný. Já mám povolení od pana prezidenta. Když bude zlobit. Tak když ona... No, jdeme. Tak kde je? Bože. Proč je to jenom tomhle díle, ten pitomý prvek? Tady poklad na těch frajery, na těch, na tady těhle těch sochách je takový poklad, ne? Nevím, člověče, je to obchodník. Teď se nějak rozdělíme, nevím, co to způsobí. Už si to nepamatuju. Ten poklad by našel prostě kdokoliv, teda to není ten poklad. To není ten poklad. Ten poklad není ten granát, nebo jo? Nevím. A ten poklad by našel kdekoliv, protože hele, kdokoliv, protože je to prostě hned ve foyeru, nebo kde to jsme, v truhle, že jo? Teďka mi vynechává mluvení, člověče, natočil 200 videí a stejně mluvím jak totální trapák, jako. Já jsem to říkal, že ten poklad tam je na té soše. Já si to totiž pamatuju. Jenom tohleto. No já nevím, kde to je, to je asi na vrchu, člověče. Asi sousedí zjistili, že to moc křičím, tak mi budou bouchat do zdi. Což chápu. Já bych bouchal taky. To je tady, na vrchu, na tom balkónu. Počkej. 100 tisíc? Stejně to nekoupím za odstřelovačku, protože víš co? Já ji nemůžu otáčet a ovladač se pořád nezapl. No nezapl, pořád blejká. Jak pitomec. To je blbý, no. To už udělám radši nožem, protože už nemám tolik munice, abych mohl machrovat. To je ta střelnice, člověče. Tady můžete nalutovat hodně dobrý věci, jako já jsem myslel, že ta střelnice potom. Hodně dobrý věci, ale musíte, jako je to dost namíření a časovky, tam jsou civilisti, musíte do správných terčů střílet, když do špatných, tak máte málo bodů. I Evil Within v prvním díle to bylo. To samý, no. Akorát, že on to tam někde měl, nevím kde už, člověče. No nevím, jako počkej. OK, tak jako nábojově to není úplně špatné. Tu zbraň bych si měl koupit, ale já prostě neumím otáčet jako na klávesnici s tou věcí, jako. Víte s čím? Víte, no. Nevím, shift. Quick, to nebylo, teda kvečko. Tak co to je? Toto prostě není napsané, já si to prostě musím vymyslet, jako. Ovladač stávkuje, protože si myslí, že jak je drsnej, ale drsnej není. Je trapnej. A baterky nemám. Aha, co si prodáme? Kolika ta je minuta? Teprv půl hodina. Tak jako tolik peněz, člověče. Jo, tu magnumku bych si měl koupit, frajere. Jenže do ní nebudu mít vůbec nikdy munici. To není jak ve trojice, kde jsem měl do magnumky plno, ale taky standardní obtížnost. Já nevím, mi tyhle zbraně připadají zbytečné, tady tohleto. Nevím, no. A jo, já mám vlastně tuhle pistoli už. Nevím, co vylepšíme. Samopal. Co mám zase s obličejem? Počkej, síla bude jako standardní pistole.
Zajímavé. Počkej, ještě tam do brokovnice poškození. A kapacitu. A zbytek nechávám na odstřelovačku, člověče. Můžu dát kapacitu do pistole ještě. Co je zase s mým nosem? Já mám pořád nějaký problém, člověče, dneska. To video bude zase totální trash, ale totální trash jako zase. Protože pořád, já nechápu, jak to streameři můžou dělat, jako oni nechápu, třeba nechápu prostě. Ale zase dislike, protože prostě se tady musím pořád kroutit. No počkej, ta Ashley je zraněná, že jo? To nejde, ten minulý díl byl horší, tam se omlouvám, ale jinak to nešlo, jako. Někdy to prostě jde blbě, no. Počkej, já ještě půjdu na vrch. Už jsem to ukládal, že jo. Tak půjdeme dál. Tam se zbavíme Ashley, protože ji nějak unesou, nebo co se jí bude dít. Nevím. Ten poklad je tady totiž, ale tohle to je. Tady ta věc někde u té zdí to je. Nevím, co to přesně konkrétně je za věc. Nějaký náhrdelník nejspíše, ale víš co. Chtěl bych to. Počkej, tady ještě ta střelnice vlastně, že jo. Jo, to jdeme vlastně i z Ashley, to jsem nevěděl. Jinak je to normální obchodník, jo, počkej. A jo, mi se ta střelnice nechce dělat teďka. Nevím, no. Jo, no. Za to dostanete bonusy a takové věci, no. Za hlavu dostanete více. Víte, jak to bylo těžké na tom ovladači dělat? Jako opravdu těžké. Ještě civilisti tu jsou, co si pamatuju. Ježiši. To netrefím. Časovka, která se neukazuje. Aha. No. Ježiši, to je peklo. Ježiši, a oni mysleli, že to strefím jako odstřelovačkou, jenže já mám myš, s tím nepočítali. Ježiši. Netrefím to. Ach jo, mi došly náboje. Mám dobré skóre, si myslím. Hodně dobré skóre. Abych jako zase nemachroval, že jo. Mám dobrý skore, si myslím. Dobrý, jako, si myslím. A to je všechno, jako, za to jsem nic nedostal? Nevím. Počkej, tady je tutoriál. Počkej. Ale já jsem něco dostal, ne? Ježíc, jsem byl dobrý. Počkej. Aha. Aha. Počkej, já si s ním promluvím. Endgame. A jo, 4 flašky jsem dostal. A za to se něco kupuje, nebo co? Nevím. Nevím, dostal jsem prý 4 flašky, nebo co? Aha. To už v té době byly modely, člověče. A já si za to odemíkám modely. Cože? Takovou blbost. Takovou blbost. A asi vám došlo, kde je ta v tom červeném, že ano. Já jsem myslel, že se říká Ada, ale jsem slyšel, že Lian tomu říkal nějak Ada. Ada, počkej, jak to říká? Ada. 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 Nebo co? Já nechci říkat Ada, to zní blbě. Ale pravda, že Lian, říkám taky Lian, že jo? Ada, Lian. Ada, Lian. To zní pěkně blbě. Jak z nějakou porna.
Jdeme dál, ještě máme 10 minut. A takže já se tam otevírám tohle. Já jsem myslel něco lepšího. ...334 lidí jsem tu zabil? Cože? Ta byla ale hloupá. Jak se chválně ještě postavila na tu zeď správnou cen... prostě správnou stranou, že jo? Heleme se, kdo se s náma bude bavit. Místní kastelán. Podívejte se, jak je krásný. Je o hodně krásnější než já. No, že se otočila přesně na tu past. Prostě, víte co. Prostě pipinka, no. Nechápu, proč se nezobrazují titulky v normálních filmečkách. Nevím proč. Jak on vůbec nemá ženu mimiku, ten Lian? Pořád mi připadá, že má stejný jako pohled, jako. Někdo psal, že jako Capcom se ptal, jako co chtějí remakeovat, jako. Jediné, co zbývá, je kod Veronika a čtyřka. Člověče, ve čtyřce, já nevím, lidá animace a tady ty chození a vybrání těch zbraní, jako. Zbytek bych nechal stejné a grafiku, no. A zbytek bych nechal úplně identické, ne, jak ve trojice, kde vynecháme park a co ještě jsme vynechali? Radnici. Hrůza. No jo, no. Nevím, kam jdu, no. Počkej. Ono se jde doleva teďka, ne? Ten úsek si nepamatuju, člověče. Někdy bude ta hadanka s oběšencema a pak s těma, počkej. Já se podívám do mapy. Aha, tak s oběšencema je mám pocit tady. Je docela těžká. A pak, člověče... Ne, s těma oběšencema není tady. Ale až tady. A... Ashley má hadanku tady, jestli si pamatuju. Nevím. Bludiště s Aidou, takzvanou Aidou, nebo jak to říkal Jan, je tady. Aidou, nevím, blbý mi to zní, ale opravdu to Jan říkal Aidou. No já nevím, jako Aidou. Opravdu se to tak má jako vyslovovat, jako Liane. No já nevím, jako Kemo. To mi zní úplně blbě v uších, jako. Nevím, počkej, já půjdu tady doleva, tady je ten safe, nevím, jestli tam jde vůbec jít, jako teďka. A kde to je? To je nahoře, ne? Co to svítí, to červené? To myslí jako chod do toho bonusu, nebo co? Asi jo? Počkej, kde je napověda? Vstup mise, jo, jo. To je jako vstup do toho. Aha, no tam teprve nejde jít, čověče. Jenže ta obcházka je na díl, jako, já nevím. Když tak ten díl bude mít 50 minut, no, hold se nedá svítit, no, svítit. Nevím, no, tak to projdeme. Já si budu muset ty hadanky prostě napsat jako nápovědu, no. Kéž by to bylo v té době jsem se trápil. Když to porovnám se trojkou, kde byly jenom dvě hadanky a šmitec, tak to je prostě proti čtyřce trapný, jako. Ten úsek si vůbec nepamatuju, nevím, co mě čeká. Ježiši, co to je vůbec za úsek tady tohleto? Nevím. Něco tu je. Nějaký pavouk. Nebo podobná trapárna. To už je 40. minuta, čověče. Pane bože, to zase letí. No nazdar, něco tu je. No nazdar. Já jsem tomu dal kopačku, kámo. Ono je to neviditelný. Tak tenhle úsek si nepamatuju. Já tu hru znám, ale tohle si prostě nepamatuju. Co to je za frajera? No nazdar. Oni jsou neviditelní. Ach bože.
Další. Nevím. Tady? No nazdar. Ty mi zabil. Kde je? Tady. Tady jsou dva dokonce. Kde je? Kde je? Tady jeden? On mě hezky poblil, ale krásně. Úplně krásně poblil. Tak poeticky. Asi mám používat samopal na ně. Asi mi chytne zase ten frajer. Počkej. Ach jo. No, umři. To jsou ale pakárníci, tíhle frajeři. No, umři. Nevím, co to je nějaký zmutovaný brouk, co má v sobě toho plagas, nebo nevím, co to je, jako. A ani to vidět radši nechci, jako. Pro jistotu. OK. Pak když máte ten samopal vylepšený na max a má to třeba 150 nábojů, tak stejně to nemáte jako vedlejší zásobník. Máte vždycky plný zásobník, ale vedle jako záložní, co by měl taky 150, ne, protože většinou máte méně munice, protože víš, jak jako to padá 50 nebo 30. Ježiši. Tady je poklad. Já nevím, kudy jít teďka. Kudy kam? Nejdu nahoru na zpátek, nevypadá to, nezdá se to. Počkej, kde mi hra ukazuje, že mám jít vlastně teďka? Tady vlastně, tam se teďka dlouho nedostanu. Počkej, to musíš jít přes ten labirint, až pak se tam dostaneš. A kde ta hadanka s obrazema je? Buď tady, to je taká umělecká galerie, nebo tady. A nevím to najisto už, člověče. Nevím, nevím. No nazdar. Ten nebyl trápnej, protože šel vidět. Další tu je. Tady, vidím ho. Vidím ho. Nevím, je to nějaký přerostlý mravenec Z. Asi mravenec Z na steroidech. Super, no. To je bezva, Kemo, že jsi mi tady hezky poflusal. Jak můj mikrofon. Kde je? Tady. No nazdar. Tohle je docela uchylný, protože oni jsou rychlí a já rychlý nejsem. Já jsem opak rychlosti. Ach jo. Tady je někde ten poklad. Někde. Tady, to bych našel i bez toho nápovědy. Bum. Ježiši. Ta brokovnice je na ní nevhodná totiž, jako sami jste viděli. Čtyřka se mi taky líbí více, než jako trojka, dvojka remakeovaná, protože já jsem vyrůstal právě na čtyřce a jsem rozmazlený, že ve hře je aspoň 10 zbraní nebo 12, jako. Jenže jako víš, jako v těch remakech jsou na nejvíc třeba za jednu postavu 5 zbraní nebo 4, jako. Což je málo, jako. 12 taky je málo, jako si myslím. Třeba tady vůbec není útočná puška, ale vůbec, jenom samopal. Tady tenhle, co držím v ruce. Nic jiného. Zase... Kde je? Tady. Což je blbý, jako blbý, no. Jako já bych nějakou útočnou pušku ocenil, jediné, co tu je, jako další samopal je Thompson. A ještě jako bonusový. Třeba Evil Within prvním díle nebyla žádná automatická zbraň, až v bonusech. Když jste to dohráli. Což bylo pěkně napítal, protože on měl vlastně, právě Evil Within prvním díle měl snad jenom pistoli. Pušku, brokovnici, pistoli, pušku, brokovnici a ještě něco. Kuš, co měla různé typy šipek, jo, už vím. To bylo všechno snad. Kde je? No nazdar, hezky mi kopl. Tady je, neunikne. Je mrtvej. On to přežil. Je na stropě, je mrtvej. Konečně.
A čas konce videa, ale já nejsem v situaci, kdyby to šlo, člověče. Hezké, hezké, hezké vězení tady mají, hezké latríny. Počkej, já jsem něco potočil, že jo? Točil jsem s tím vůbec, s tím kolem? Točil jsem s tím kolem? Já doufám, že ano. Asi ano. Zase další borci. A heleme se, já jsem mu překvapil. Protože on šel zezadu, trapák. Škoda, že nemůžu uhýbat jak ve trojice, to bylo tak super. To, ten uhyb. Pak jenom v Revelation prvním díle a pak už nikne, no. Pak můžete uhýbat tak jako v představách, jako. Což je blbý, no. Co je zase tohleto? Nejsou ty kivadla tady, co si pamatuju? A buchary? Aha, tak to si pamatuju dobře tohleto. Jako víte, co je zajímavý, kanály jsem si nepamatoval, ale kivadla ano. Ježiši. Teď! Fuj! Fuj! To bylo hnusný, to bylo hnusný. Proč jsem tu vlastně šel? Nemám tu získat nějaký předmět? Na tu fresku? Já jsem asi něco minul, člověče. Počkej, možná budeme prvním patře a tam bude ten poklad. Je to možný. Ježiši. Ježiši, ti si tady mezi tím jako udělali okultní party. Hezké. Jo, to je bez tak ten poklad, že jo. Tady musíte teďka skákat po lustrech, to si pamatuju dobře. No. Teď. Fuj. Teď mi chytá ucho a zuby, super. To je zase zpráva. Počkej. Ajajaj. Ajajaj. Počkej, proč je tady ten frajer? Počkej, já půjdu na lustr. Oni mi budou chtít teďka zabít, klasicky. Co se jako stalo? Mělo to tak být? Já doufám, že ano. A to je jenom poklad, ach jo. Počkej, ale mi tím pádem utekl, to tak má být hro, nebo jsem udělal něco špatně? Nevím. Mlč. On se skočí dolů, pane bože. To jsem nechtěl, aby udělal. To je ten sadomaso úchyl. On má parazita. A mu ta hlava neodpadne? To je větší humus, než jsem si myslel. Když mu to tak zůstane viset. No fuj. No jo, co teďka jako člověče? Udělal jsem to dobře? No já nevím, no. No jo, už to musím zalomit, no. Aha, to minule bylo tady zavřený, ne? Jestli si to pamatuju. Počkej. Teď bude hranka s obrazama, že jo? Nevím. Takže, nevím. Já vím, co udělám teďka. První se udělám, pak to rošlapu a pak půjdu ven a zařvu, že jsem se udělal. Ne, tady prodám ty... To uděláme potom, to uděláme potom. Počkej, já vejdu dovnitř a půjdu na spatek. Počkej. Co nás čeká? Já mám pocit, že bude hadanka s obrazema. Ta je docela pekelná, no nevím. Já to uložím, podívám se dál a obchodníka dáme na začátku příštího dílu, aby to jako nebylo zase hodinový to video. Takže já děkuji za odběry, komenty, lajky, podporu.
a takový ty základní věci, co říkám každý díl. A jestli máte nějaké rady, tipy, postřehy na tuhle sérii, na jinou, tak to prosím vás, víte, kam máte napsat do komentářové sekce pod videem. Budu rád za jakýkoliv feedback. A tam budou ty obrazy, no. OK. To je tak všechno, no. Doufám, že se vám video líbilo, omlouvám se za to, že jsem to dneska jako nejsem dobře naložený, protože jsem hrál Realcraft a je to docela peklo ten Realcraft jako. Takže víš jak jako, takže proto to hraju blbě, no. Počkej, teďka budou obrazy, že jo. Já se chci kouknout, abych věděl najisto. No nazdar. Takže jsou obrazy a hadanka. S oběšencema, docela pekelná, předtím fight s těma borcema, docela pekelný, takže naprosto nazdar lidi.